To, čo ste práve videli, bola zvučka seriálu, 20-dielného seriálu, ktorý pripravuje spoločnosť B Productions, slovenská produkčná spoločnosť, v koprodukcii so Slovenskou televíziou a Českou televíziou a bude vysielaný tento rok. Toľko na úvod. Chcem začať, Radek, priamo otázkou na teba. Ak hovoríme o zrušení ŠTB a o tom dni dnešnom 15. februári roku 1990, hovoríme správne, je to... Ako, je to historicky korektne povedať, že bola zrušená ŠTB v ten deň? Byly zrušeny některé, dobrý večer, tedy byly zrušeny některé útvary státní bezpečnosti. Já jsem tady dal kolovat knihu, kde jsou faksimile všech těch rozkazů, které byly zrušeny. Byly zrušeny krajské zprávy, byla zrušena zpráva pasu a víz, která byla poměrně nevýznamná, ale bohužel z centrálních útvarů byla zrušena jediná zpráva, a to byla druhá zpráva, kontrarozvědka, která teda byla, slučovala boj proti vnějšímu nepříteli, to znamená diplomati zahraniční rozvědky, pak ekonomická část kontrarozvědky, 5. až 8. odbor a potom 9. až 12. boj s vnitřním nepřítelem. Všechny ostatní centrální útvary s celorepublikovou působností zůstaly zachovány, zůstaly funkční, tedy první zpráva rozvědka, která byla zrušena až v září 1990, zůstala v činnosti třetí zpráva vojenská kontrarozvědka, která v podstatě nebyla zrušena nikdy a dokonce byla takovou velmi podivnou fintou v lednu 90 výjimuta, tedy z lustrací a posléze z lustračního zákona. Zůstala funkční čtvrtá zpráva sledování, pátá zpráva ochrany ústavních činitelů a šestá zpráva zpravodajské techniky. Takže tyto útvary zůstaly dále funkční a ty, které... Zpráva vyšetřování zůstala také funkční, ano. A ty, které byly zrušeny, tak byly v podstatě ti policajti nebo ty jestřebáci museli sedět doma a byli daný do pravomoci nově vznikajícího úřadu pro ochranu ústavy a demokracie. A tady může navázat Franta, který o tom ví víc než já. Na schodech našeho baráku jsem potkal Honzu Rumla a on mi říkal, máme přijít k Havlovi. A já jsem říkal, proč, jako já mám byl z práce. A on říkal, no on chce, aby jsme šli na vnitro. A jsem říkal, se zbláznil asi, ne? Já tady mám práce s časopisem a tak. A on říkal, no ne, počkej, musíme tam jako se u něj stavit. On mě požádal, abych ti to vyřídil. No, a jsem říkal, ale já teďka tam nemůžu, já tam teda půjdu nějak asi za dva dny, jsem mu řekl. No. A mezi tím jsem teda ještě jednou Rumla potkal, on mi řekl, o co jde. Už co jako s ním, co řekl nejdřív Rumlovi Havel. A bylo to v podstatě to, že Sachr je blázen, jak se Havel přesvědčil už v tom dubnu, že chtěl s vojskama ministerstva vnitra udělat výjimečný stav a že Havla žádal, aby mu to podepsal. A takže bude nutný prostě to ministerstvo vnitra, který do té chvíle bylo pod, teda držel Sachr, ale držel ho tak, že seděl v té kanceláři na kachlíku a před pokoji seděl Lorenz a rozhodoval, co pan ministr bude vědět, co bude rozhodovat. S tímhle pana ministra nezatěžujte, jo, tohle my řekneme panu ministrovi. V podstatě mu hejbal rukama. Jo. A tak Havel tohle to nazdal a chtěl teda, abychom my tam byli takovou subverzní skupinou, jako vytvořili s Rumlem a s Odsloněm a potom tam byl i Jirka, udělali jsme potom takovou 11členou skupinu, když já jsem teda, ještě jsem to, abych to dořekl, tak jsem čel tomu Havlovi a slíbil jsem mu, že tam půjdu na dva měsíce. Byl jsem tam 17 let pak, jako ten slib jsem fakt nedodržel. Jako. A tak pak jsme vytvořili teda takovou 11členou skupinu, která se sešla v Majakovského v budově, která byla tehdy prázdná, protože se opravoval kachlík, ten se opravoval a všichni, celé ministerstvo bylo v tom Majakovského, nyní Peleova ulice. A ten sedmipatrový barák, nebo kolik to má, jak to obrovský barák, tak byl úplně do mém duchu, tam nebyla ani noha, tam nebydla. A my jsme tam přišli s Rumem, hlídala to dole policie jenom a
A první na, to, na tu první dobrou, když jsem tam šel poprvé já, tak mě tam pustili na legitimaci občanského fóra. Já jsem nějakou tu modrou průkazku, která byla do špalíčku, jo, a to jsem policajtům předložil a tak oni mě pustili dovnitř. Ale to nebylo nic, protože v celém tom baráku byly zamčené místnosti jenom. Jako, jo. Tam byly, prostě jsme mohli chodit po chodbách. Růma jsem hned potkal, jo, a chodili jsme po chodbách a brali jsme za kliku. Nikde nic odemčeného. A tak jsme tak jsme šli zase dolů a najednou jsme na schodech potkali takového malého mužika, který se jmenoval Crhounek. Ty si ho pamatuješ, Crhounka si pamatuješ? Správce Crhounek. Jo? A toho jsme prvního dělali, říkali jsme, co tady děláte? A on říkal, já jsem správce. Jsme říkali, a máte klíče? A on říkal, no ty klíče, co mají uklízečky. Dejte nám je! Tak jsme mu sebrali klíče, hlavně od těch sekretariátů, co tam byly, v každém patře byly sekretariáty. A do jednoho sekretariátu jsme se dostali, tak tím jsme dostali telefon, tím jsme dostali prostě najednou psací stroj a takové věci. A tím začala práce kontrarozvědky. Můžu tě přerušit? Promiň, já nebudu to dělat často, ale to bylo naprosto geniální místo pro vytvoření nové zakonspirované kontrarozvědky, protože vchod do toho a východ z toho baráku byl přímo naproti čínskému velvyslanectví, kde oni si na dveře pověsili poštovní schránku a do ní si dali kameru. Takže každý nový zpravodajec, který vešel a vyšel, byl okamžitě natočený a Číňani s tím vesele kšeftovali jako po celý Praze, jo, s těma záznamama. Promiň. Dobré, jestli pak je... Už mluvím dlouho. Hej, stačí chvilku, ale dostaneš slovo znova. Ale keď hovoríme o zrušení ŠTB v tom februári 90, tak sa ešte predtým vráťme do toho obdobia pred zvolením Havla za prezidenta, a teda do obdobia tesne po vypuknutí revolúcie. Radek, akú rolu zohrala ŠTB, a teraz myslím ako spravodajská služba, v tých dvoch týždňoch po 17. novembri. Vieme o tom, že by oni rátali ako keby s tým, že mení sa režim a že vlastne nejakým spôsobom kalkulovali s tým, že ten nový režim, že pre ten nový režim, aby boli použiteľní, tak sa začali nejak inak chovať, nejakým spôsobom vyslať taký signál, že budú v nových podmienkach, aby boli v nových podmienkach použiteľní? Tak já nevím, jestli jsem ten nejvhodnější, kdo by na to měl odpovídat, ale samozřejmě ještě nějakou dobu ten informační tok státní bezpečnosti normálně běžel, ty svodky prostě z těch základních útvarů se dostávaly nahoru až do ty centrální svodky, ale myslím si, že tak po ty generální stávce a někdy na začátku prosince pochopili, že je prostě konec, takže začali likvidovat materiály a ty chytřejší ve chvíli, kdy bylo jasný, že začnou prověrky, tak zvlášť teda ty, co dělali na vnitřním nepříteli, tak prostě odešli už v prosinci, protože věděli, že těma prověrkama neprojdou a že pokud občanská komise rozhodne, že teda se dopustili nějakých závažných těch, tak by odešli bez výsluhy. Takže takový ty nejprofláklejší hajzlíci odešli už během prosince, proto taky nejsou v těch seznamech o zrušené státní bezpečnosti a myslím si, že potom už každý prostě hrál na sebe a snažil se nějakým způsobem zachránit. Já bych ještě doplnil tady Radka. Já vím o existenci dopisu, který napsal Lorenz společně s Vikipělem, v který poslali vládě, takový ty druhý vládě, která už byla nějaký ty 2:6 nebo 15:5. No, tak tyhle ty vládě už napsali dopis, že v každé zemi musí být kontrarozvědka a oni, že jsou profesionálé a profesionální, že je kontrarozvědka a že je připravená jakýkoliv vládě sloužit. Jako, jo. Takže já těm jim dají úkoly a že už můžou pracovat. Dobre, ten december a január je tá štátna bezpečnosť v nejakom politickom medzipriestore, v nejakom limbe. V podstate do nástupu Sachra ani nemá, ani nie je obsadený ten post ministra vnútra, je to kolektívny orgán. Riadil to Čalfa s Čarnogurským a Komárkom, tuším naraz. A popri tom teda tam pôsobí Alois Lorenz stále teda ako v tej najvyššej riadiacej funkcii. Kedy vy ste sa prvýkrát s ním stretli a ako hodnotíte tú jeho rolu pri tej tranzícii práve počas tých dvoch mesiacov? No ja myslím, že podstatný bylo to, že najednou společenská objednávka byla, že za to
40-letý období někdo může, že je potřeba někoho potrestat nebo s někým si to aspoň mediálně vyřídit, že to je ten pachatel. Jo? A na snadě byla komunistická strana, že jo? Měla vůči úloha strany, ty byli jako na snadě, že to jsou ti, kteří to spáchali. Jenomže ty byli dobře organizovaní, média drželi v rukách, tak ty to hravě ze sebe svrhli právě na STB. STB byla v podstatě jenom převodovou pákou moci, že jo? Která v podstatě úkoly, které dostávala od komunistické strany, tak plnila. Jo? Ale když komunistické straně teklo do bod, jo? Jak je u Cimrmana, že jo? Jak tam měli už ty hadičky, tak rychle řekli, to my ne, to STBáci dělali to zlé. Jako, jo? Ale STB byla v té chvíli taky ještě rozorganizovaná poměrně, aspoň tedy tak jako horizontálně. A měli svoje agenty taky mezi novinářema, taky měli ještě možnost. A tak to celý tu vinu hodili na agenty. Jo? A najednou společenská situace byla taková, že je třeba zveřejnit jména agentů, jo? Že to jsou ti, kteří za všechno můžou a na těch, že si to jako s nima vyřídějí lidi. Myslím, že jsi to trošku, Franto, zjednodušil. To bychom tady asi byli hodně dlouho, kdybych to... Ne, já jenom, ale asi před 10 lety jsem dělal v dokumentačním středisku Prečan, dělal nějaký grant a donutil mě přečíst prakticky všechny noviny z první poloviny 90. roku, co vycházeli, a tam skutečně mě to až překvapilo, jak téma STB bylo v podstatě každodenní. A nebyli to jenom agenti, byly to i volání po důstojnících, po jménech důstojníků, stejně jako vycházely seznamy agentů, které vydávala Antikomunistická aliance, tak byly k dispozici seznamy, ty fotoalba těch STBáků, kde každý se snažil ho identifikovat. Takhle to nebylo, ale protože v parlamentu vznikl ten přepis registračních protokolů, kteří dva nejmenovaní lidé, Jan Ruml a Stanislav IX., vynesli ven a dostali se díky neznámým lidem, no přes někoho až k Cibulkovi, tak vlastně tím ta STB se z toho jakoby vyvlíkla, protože k dispozici byla akorát druhá zpráva, která se proflákla přes občanský komise a krajská zpráva Praha. A všechno se to soustředilo na ty agenty. Ale to, že by ta společenská poptávka byla jenom po agentech, to tak není. Ale prostě nebylo nic jiného k dispozici, než tenhle ten přepis těch registračních protokolů. Proto se to na ty agenty svezlo. Ale že by v tom STBáci hráli nějakou roli, to si nemyslím. Ako se stalo, že vlastně se Sacher stal ministrom vnitra? Navrhnul ho Kocáb. Já jsem slyšel, že k tomu došlo vlastně při debatách na Vikárce, a Obroda, tuším, nominovala doktora Jaroslava Procházku. A protože to byl jako bývalý komunista, tak Havel hledal pravděpodobně nějakou alternativu a pravděpodobně tedy Michal Kocáb přišel s jménem Richard Sacher. Takže ten se stal ministrem, prvním náměstkem byl William Cyklamíny a Jaroslav Procházka byl jedním z náměstků ministra vnitra. A bol tam ešte Andrej Sámel za Slovensko. Áno, to ano. Novák ešte. To už sa nepamatujem. Dobre, a kedy padlo politické rozhodnutie o tom, že sa STB sa zruší a začne sa to stavať na novo? A kto je strojcom toho rozhodnutia podľa vás? Sacher alebo Havel? To ja si myslím, že takový rozhodnutí nikdy nepadlo. To bylo 100% ve chvíli, kdy už stáli lidi na národní třídě. Jo, to bylo prostě axiom, který se musel stát, protože každá moc, která by byla legitimní, tak s tímhletím musela počítat jako s věcí, kterou musí udělat. Vzpomeněte si na to, či okrem tej požiadavky ulice, či bolo to vnímané aj ako riziko? To v zmysle, že máme tu nejakých niekoľko tisíc vyškolených profesionálov, ktorí keď prídu o prácu, že čo budú robiť?
Jako, aspoň jako služba jsme to jako riziko chápali ve chvíli, kdy se masově přelejvali STBáci do těch soukromých bezpečnostních služeb, jo, který měli kolektivní zbrojní pasy, takže nebylo ani vidět, kdo všechno má zbraně. Jo, takže to, v té chvíli to do jisté míry jsme chápali jako riziko a pracovali jsme na tom. Asi bych řekl, že to bylo velmi individuální, protože přesně tohle byl důvod, proč já jsem se dostal z civilu do ministerstva vnitra, s kterým jsem doufal, že nikdy v životě nebudu mít nic společného. A vlastně získal mi pro tu práci generál Radovan Procházka, který mě oslovil v rámci tedy návštěv na zasedáních nebo setkáních občanského fóra. A když jsem já reagoval na to, že nevím nic jaksi o vnitru, nevím nic o státní bezpečnosti, nevím nic o zpravodajství a podobně, tak říkal, to je jedno, teď je důležité, abychom tam byli aspoň jedna na pistole. A tohle byl takový jako silný leitmotiv vlastně pro všechny lidi, kteří byli mimo ty komunistické struktury a byli ochotní jaksi na to vnitro jít, tak řekl bych vyrovnat aspoň ten personální poměr. A to ostatní nějak mělo přijít svým způsobem časem. Ve chvíli, kdy byl v Rusku puč a Gorbačov byl internovaný, tak některé útvary vnitra bouchaly šampáňo, třeba inspekce. Jo? Ty nám říkali u oběda v Majakovského, říkali, mě teda ne, já jsem chodil, ale říkali těm novým, říkali, tak už jste si na demokracii zahráli, konec, už ruský vojska tady ještě byly, že jo. Tak už vám to končí. Jako. Takže v té chvíli bylo nebezpečno opravdu. V té chvíli jsem měl povolený kola u auta třeba. Jezdil jsem se samopalem v kastlíku. Bolo to obdobie, opäť si trošku zašiel ďaleko, bolo to obdobie po zrušení, teda ten február a tá prvá polovica roku 1990 do slobodných volieb, obdobím, kedy sa tí príslušníci fakticky báli toho, že čo s nimi bude a neskôr vlastne tento strach ako prestal dominovať? Je to tak, tam vlastně se prošvihla ta chvíle, kdy na začátku nikdo nevěděl, jak ta struktura státní bezpečnosti vypadá, oni sami vypouštěli takový balonky, jako my máme tisíce agentů a my prostě máme všude svoje lidi a tak. A protože samozřejmě nejvíce člověk bojí neznámýho, že jo. Takže na začátku, kdy oni vlastně byli v největší defenzivě a byli ochotní spoustu věcí říct, začali prověrky, spousta jich opravdu, jak si se, teď jak použít slušné slovo, no já jsem chtěl říct vyzvraceli, ale ty jsi řekl ještě zprostit. Prostě, že řekli všechno, co věděli a tak, tak postupem času podle mě, jak si heslo, nejsme jako oni, byl největší omyl, ke kterému prostě při tom předání moci došlo. A oni postupem času získávali sebevědomí, jak viděli, že se jim nic moc nestane, a my zas, který jsme jako se kolem toho motali, jsme postupem času získávali znalosti o té struktuře, dostávali se ven seznamy, jména, věděli jsme, jak to fungovalo, ale ve chvíli, kdy se podařilo, to je někdy začátek roku 92-3, rozkrýt tu strukturu ze státní bezpečnosti, tak už ta společenská situace byla taková, že oni byli naprosto na koni a už se prostě nebáli. Jeden z největších omylů tohto procesu zrejme bol ta predstava, že namiesto tých eštebákov v aktívnej službe povolať tých ľudí vylúčených alebo vyhodených zo služby po roku 68, čo sa fakticky stalo. Na Slovensku sa tak stáva vlastne veľmi vysoko postaveným funkcionárom Jaroslav Sviechota, koniec koncov William Ciklamini je tiež ten príklad. Čo si vy o tom myslíte spätne? On tady nikdo inej nebyl, jo? Takže tohle byli jediní lidi, kteří znali tu strukturu a znali tu práci. Takže vlastně nebylo možné, jako když tam posadíte nového člověka, který je možná prověřený a slušný, ale vůbec nic o tom neví, tak od něho ty starý psi opijou rohlíkem. Čili tady byla taková jako šance vsadit na to, že tyhle ty, který byly vyhozeny v tom roce 68, byť často to byly daleko větší hajzlíci než ty nomenklatury, takže je prostě nesnášej, protože oni přišli o svoji šanci a v mnoha případech to tak bylo. Já jsem se setkal s několika reaktivovanými STBáky, kteří říkali, ty svině mi zničili život. Jako, a to byl náčelník odboru, který dělal proti Američanům do roku 68. Takže postavit jako ty starý proti těm novým, protože oni znali tu rutinu.
Takže měli výhodu toho, že vlastně věděli, jak ta věc, ta služba a vůbec ta práce funguje. Já jsem se, ty noviny nás právě kritizovali, že tam máme starý STBáky, že jo, a že jsou ty, co přicházejí, ty reaktiváci, že to jsou ty horší STBáci. Já jsem se o tom bavil s jedním člověkem z aktivní služby v BND a on mi říkal, co si myslíš po válce, že jsme u nás dělali? Dohromady prostě se dostali lidi z Wehrmachtu a z koncentráků. A ty dohromady dělali. Z toho si nic nedělejte, že tam tyhle ty lidi dáte dohromady. A tak jsme dělali takový štyrky, jako bych řekl. Vždycky prostě bylo potřeba, aby tam byli dva noví, jo, který byli vedoucíma. Potom, aby tam byl jeden STBák, který aspoň teda v těch útvarech, který nebyli z vnitřního nepřítele, jako, který byli třeba technického charakteru. Jeden STBák, který to dělal kontinuálně a jeden STBák z 50. let nebo 60. let, jo, který ho vyhodili v 68., který zase koukal na prsty tomu mladému STBákovi. Jako, jo. Takže v takovýhle, a ty mladí se to museli naučit, to řemeslo, že jo, protože zpravodajská práce je řemeslo, jako, jo, to je jako každý jiný. Ono to po mém soudu záleželo jako na osobní motivaci každého toho reaktivovaného člověka, proč tam vlastně šel. A zažil jsem lidi, kteří měli zájem na to, aby se ty služby změnily, a zažil jsem lidi, kteří měli pocit, že mají právo jako se vrátit do 22. srpna roku 68 a dostat jako ty výsluhy a dostat ty hodnosti a prostě ta jejich kariéra, aby se završila tak, aby odešli tedy s tím plným důchodem. A o tom, jak budou vypadat ty služby, jestli budou přímým pokračováním státní bezpečnosti nebo dostanou jaksi jiný ráz, tak to je celkem třeba netrápilo. Takže tam se potkalo mnoho lidí vlastně s různými motivacemi, s různými představami a taky podle toho vypadaly ty vnitřní debaty, diskuze a pak jako i nakonec nějaká ta organizační opatření, která často kulhala a jako mohla být třeba rychlejší. Ještě bych tady trochu poopravil Radka, který to vidí z těch rozkazů. On si čte ty rozkazy a já jsem to viděl z té praxe. Jako, jo. Ty STBáci byli každý jiný taky. Jako, jo. Chodili za mnou v té první fázi, kterou jsme tady popisovali, jako, tak chodili a škemrali, ať je vemu na ekonomiku aspoň. Jo. Chodil a říkal, víte, dítě, já jsem vás nikdy nemlátil, vemte mě aspoň na eko. Ty charaktery těch STBáků, jako jo, byli, někteří byli zavilí, že jo, někteří jako za to, ale jinak tam byli i normální zbabělí malí. Většinou byli zbabělí malí, teda, jak jsem je poznal. Wurm. No. Neodpovedali ste mi na tú otázku, tá rola Alojza Lorenca v tom procese, lebo on bol vlastne poradcom alebo konzultantom ministra fakticky do konca marca 90, čiže bol pri tom, keď Sacher vydáva ten rozkaz, ako vyhodnotíte jeho počínanie v tom období, teda v tých dvoch, troch mesiacoch? Áno. On samozřejmě musel něco dělat, aby to ministerstvo pod tím Sachrem obstálo ve vládě, v médiích, jako jo, tak oni museli něco udělat, jako jo, ale to zavádění do té praxe, jako jo, to blokoval samozřejmě, jo. To prostě to něco byly vydané nějaký rozkazy, ale nešlo to. No tady důležitá jedna věc ještě, že v podstatě 6. ledna 90 je vyvedená vojenská kontrarozvědka ze struktury státní bezpečnosti pod armádu, což bylo velké vítězství jaksi státní bezpečnosti. A když se podíváme na ten rozkaz 15. února, tak kromě ty druhé zprávy, která byla jasná, protože byla na tapetě a byly tam čtyři odbory boje s vnitřním nepřítelem, tak všechny centrální útvary s celorepublikovou působností zůstaly zachovaný. Či to taky není náhoda, že prostě si nikdo nespomněl na 4., 5., 6. zprávu, že zůstali funkční, takže že to spadlo na nějaký krajský chudáky, takže i tohle bylo jejich vítězství, o kterém jako nikdo netušil, protože ta struktura nebyla známa a ten dopad toho. Aby,
abych to doplnil ve celým příběhem natáčení, jo. Tak Radek tady říká to, že jsme neznali tu strukturu ani, to je pravda. Já si pamatuju, že jsme, já jsem měl pod sklem, jsem měl takový ty struktury, jak vydali studentský listy. To byla moje učebnice, jako jo. A jednou jsem prohlížel výplatnice někdy v létě od 90. roku a teďka tam byl vždycky nadpis, jak se jmenuje ten útvar, a teď tam byli ty lidi, kteří na té výplatnici byli. Ale najednou tam byla jenom mezera a nebyl tam žádný nadpis a bylo tam nějaký lidi. A tak jsem říkal tomu personalistovi, jsem říkal, prosím vás, co je tohleto? A co to je za lidi? K čemu oni patří tady, když nemají? A on říkal, no to je Pavý vrch. Já jsem říkal, co to je za... No, to je radiokontrarozvědka. Jsem říkal, co, tomu já velím? A já o to nevím ani, tak tam jedem, jo. A tak z řidiče, a říkal jsem, jedem na Pavý vrch, a řidič ten věděl, kde je Pavý vrch, jako to jenom já jsem vůbec nevěděl, že existuje nějaký Pavý vrch, no. A zavezli mě na Pavý vrch, tam železná brána, jako až do prvního patra, jo. A teď tam jsme zastavili, zablikal světlama nějaký kód, jo. A tam na tom dvoře tam začali mezi těma plaňkama jsme viděli, jak tam pobíhají lidi, jako jo. A tak nakonec teda otevřeli branku, co já jsem říkal, no já jdu na nic, se sem podívat, já vás platím. A tak oni, no tak pojďte, já jsem říkal, co děláte? Říkali, no, ono ze Sovětského svazu nedošly ty náhradní díly, tak my teďka nemůžeme teda dělat tu radiokontrarozvědku, no tak my tady tak jsme. A tak já jsem se podíval, na tom dvoře měli krásně udělané záhonky zeleniny, kterou pěstovali, jako jo. A opravdu tam celý to jaro 90 nedělali ani mrť, jako. A dozvěděl jsem se o nich až v létě. Ako hodnotíte výkon Richarda Sachra v té pozici ministra v tom rozhodujícím čase? No. Já si myslím, že by ho měl ohodnotit jeho řídící orgán, já jsem tam to nebyl. Já si myslím, že pracoval, to je těžko říct, ale pracoval tak, že škody, které z hlediska STB udělala revoluce, tak se snažil zmírnit. Bych Františka doplnil možná, nebo posunul ten obraz trochu dál. Ministr Sachr byl posazen do funkce, aniž by k tomu měl jakékoliv odborné předpoklady. Čili byl tím politickým vyslancem nebo pretendentem, který se té funkce ujal. Ale přišel do struktury, která ještě byla plně funkční. A která všechny zásahy zvenčí nebo pokusy o zásahy zvenčí vlastně odmítala a nebo je prostě pružně jaksi tlumila a odstraňovala. On nebyl ten, kdo by do toho ministerstva vnitra vnesl nějaký nový vítr nebo změnu. On byl ten, který v podstatě přebral ministerstvo vnitra a seděl v jeho čele. A to ministerstvo vnitra fungovalo dál vlastně stejným tempem, stejným způsobem, samozřejmě bez nějakých jaksi výstřelků, já nevím, typu nějakých pálení svazků prostě v té době a tak dále. A já si vzpomínám, že vlastně u něj v předpokoji seděl také jistý podplukovník Novotný. A to byla převodní páka, jaksi od Sachra k ministerstvu a zpátky. Tak. A chyba byla, že vlastně k tomu ministrovi nebyl vytvořený tým lidí, kteří by mu vlastně dělali ten servis a vlastně vládli tomu ministerstvu. Čili on se stal do jisté míry, možná to řeknu špatně, jaksi obětí své představy o tom, že je určen jaksi k ministrování, a pak taky obětí toho aparátu, který ho obklopil a celý ten servis mu udělal. A on se bál riskovat prostě jakoukoliv změnu. Čili oproti tomu mocnému vpádu jaksi nových lidí do státní bezpečnosti a do Majakovského 21, tak na tom kachlíku prostě to pokračovalo a trvalo vlastně v kolejích, které tam vládly tedy předtím, nebo
podobně, jako to bylo vlastně před, nebo na konci roku 89. A ještě, pardon, ještě jeden moment, na jeden moment si vzpomínám, že mě kdosi říkal, a teď nevím, jak si už původce té informace, mám pocit, že Olda Černý, že vlastně Richard Sachr s Václavem Havlem prý vytvořil jakousi dohodu o tom, že zatím z důvodů bezpečnosti a dodržování zákona zachová to ministerstvo vnitra jaksi v tomto funkčním stavu, ale mezi tím bude vybráno x tisíc mladých jaksi adeptů, kteří budou posláni do Spojených států k FBI a CIA a vytvoří takovou paralelní strukturu. A až se to naučí, tak přijdou a vlastně vystřídají tady ty osvědčené staré profesionály. Jestli je to pravda, nevím, prostě, ale každopádně nikdo z nás to, tuhle tu informaci neslyšel naživo, k nám se nedostala a vlastně to zachování statu quo bylo pak rozbuškou vlastně k rozmíšce nebo střetu vlastně Sachra s občanskými komisemi, s Láďou Lisem a Jaroslavem Procházkou a vlastně vedlo k tomu, že de facto státní bezpečnost nebo to Sadová a Majakovského vlastně byla, tam se soustředili vlastně ti nově příchozí a tak vlastně došlo k tomu rozkládání a rozložení státní bezpečnosti. No, ale ty jsi tam, Jirko, byl, když jsme těch 11 tam seděli, ne? Ne, já jsem. Ty jsi tam nebyl tenkrát. Já jsem si vás uměl spočítat, ale já jsem měl za to, že jsi tam, no my jsme prostě dali dohromady takovou tu první skupinu, co jsem tady říkal, a to byl květen, ale 90. No, tak to jsem přišel později. Jo. O 14 dní teda. A to bylo to, co říká, že prostě my jsme nebyli jeden člověk, jako jo. Já jsem dostal od Rumla na starost ty kraje, jako jo, mým včetně Košic, jako, protože jsme byli federál, že jo. A teď jsem měl na těch krajích ty expozitury obsadit a z těch krajů ty měli za to, že nevím nic o nich, že jo, že Košicích, co nějaký stárek v Praze ví o Košickým, no, ale jenom, že já jsem tam měl tu undergroundovou skupinu, že jo, těch lidí, který Marcel Striko jako byl a to byli lidi, s kterými já jsem spolupracoval léta předtím, takže jsem jim mohl věřit. Takže jsem z tohohle toho hlediska mohl v těch krajích postavit poměrně aspoň ty ředitele, jako který byli z našeho těsta. Čiže aby sme to aspoň uzavreli túto časť, že to zrušenie EŠTB k 15. februáru je vlastne symbolický nejaký dátum, ktorý ale v teréne, v praxi reálne nefungoval a nemal nejaké praktické dôsledky na tú kontinuitu tých príslušníkov v novom režime. Frolík vždycky říkal, že revoluce se dělá podle jednacích čísel, jako jo. Takže to bylo to jednací číslo. Ale kdybyste chtěli vidět jako opravdu, jak lze ve spisovém řádu, který v podstatě je poměrně rigidní, jakým neuvěřitelným způsobem se dá modifikovat, tak doporučuji spisový řád Krajské správy Košice a Krajské správy Brno. Tam jsou opravdu neuvěřitelné modifikace, ale já bych chtěl ještě k panu Růžkovi něco doplnit, protože my tady zapomínáme na to, že hned od toho prosince 89 nebo od začátku roku 90 se začaly objevovat prostě první jména nějakých agentů a tak a ta doba byla hrozně divoká. A Sachr tehdy byl požádaný Havlem, ať něco udělá s archivem, aby prostě se nedostávaly ven materiály. To je ten slavný Z-fond, který vznikl v roce 54, který vůbec Sachr nezaložil. Sachrovi jenom někdo vysvětlil, že existuje způsob, jak stáhnout z operativní spisovny státní bezpečnosti materiály tak, aby se k ním nedostal nikdo jiný bez jeho povolení. Tam těch úrovní bylo spousta, začínalo to na úrovni náčelníka odboru, přes zástupce náčelníka správy, až k ministrovi. On vylustroval celou vládu a všechny lidi, kteří se nově dostali do parlamentu a všechny materiály k ním stáhnul do toho Z-fondu. Ale to nebylo nic nově vytvořeného, to bylo jenom využití
fungující struktury, která tam byla a ke který vlastně došlo proto, že prostě Havel sedí na Hradě jako prezident a za jeden den ze struktury státní bezpečnosti z těch celoutvarových útvarů přijde 20 lustráků na prezidenta, jo, který všichni chtějí vědět, jako jaký jsou na něj materiály. Takže zaplať pámbu do jistý míry za to, že ten systém SEA a operativních spisoven zafungoval tak, jak zafungovat podle těch starých estebáckých předpisů měl a prostě podařilo se ty materiály stáhnout do toho Z fondu a potom vlastně personálně převíst to, o čem se mluví ty agenty F, jako a vytáhnout je vlastně, umrtvit jejich činnost a personálně vytáhnout do první zprávy. Ešte jednu... Počkaj chvíľku, lebo dostávame sa teraz do tej ďalšej fázy, kde sú tí príslušníci postavení mimo službu a prichádza ten nápad s občianskými komisiami, teda s nejakými previerkami, ktoré majú rozhodnúť o tom, ktorý z nich sa uplatní v novom režime a ktorý nie. Ako toto fungovalo, tieto občianske komisie, ktoré mali ako keby vyčistiť... To nebylo vůbec po linii vnitra, tam to dělali občanské fórum, vytvořilo bezpečnostní komise a ty dělali prověrkovou činnost. Jo? A měli tam samozřejmě jako experty, tak tam měli nějaký příslušníky z veřejné bezpečnosti, ze reaktivovaný příslušníky, který jim měli říkat, co je co. Jako... Splnilo to funkci, splnilo to ten účel? Tak oni jediný, co měli k dispozici, byly personální spisy těch lidí, že jo, prostě oni většinou drželi basu spolu, takže v rámci těch prověrek toho moc neřekli a jediný, čím bylo možný se na ty lidi, já vím, tehdy ještě Standa Novotný, když byl ještě normální a dělal v těch prověrkách, tak jsme tam seděli, tam měl hromadu těch personáků a říkal, ty vole, koho já z toho mám vybrat a ty jsme se v tom zoufale hrabali a hledali tam něco, kde se zachytit, že tenhle by ještě mohl a tenhle už by nemohl, jo. A samozřejmě ty personální spisy byly buď vybrakovaný, nebo se dostávali pozdě, jako těch informací bylo hrozně málo a docházelo tam samozřejmě k strašným jaksi omylům, ať už na jakoukoliv stranu. Jediné, co to vyselektovalo, byly ty dlouhodobé stáže v Rusku. Jako, jo, to bylo z toho životopisu služebního vidět. Každopádně to vyselektovalo, abych řekl, tu řídící strukturu, protože tam došlo taky třeba v případě, vzpomínám si na vyprávění Jana Kozlíka, že se vlastně v rámci čtvrté zprávy přehodili náčelníci, že náčelník šel na zástupce a takhle, jo, čili jakoby se pokusili vlastně do těch nových struktur proniknout prostě takovýmhle způsobem a tím, že oni začali spolupracovat s těmi mladými příslušníky čtvrté zprávy, tak ty na to koukali a říkali, no tak tohle vypadá takhle, tenhle ten dělal tohle a teďka je tady, tenhle ten, jak si sloužil tady a teď je tady, takže jako přesto se podařilo přece jenom jako dostat, řekněme, ty nejexponovanější a nejprofláknutější ven, takže jistou, a teď samozřejmě záleželo na tom, jak byla jaksi ta metodika uplatněná, že některá komise ty okaté sítě měla prostě velmi široká, jiná velmi úzká, ale nebyl na to, a řekl bych, jednotný foršrift. A některá komise měla negativní, jako třeba v Hradci Králové, kde významný pardubický disident byl předsedou té komise a zároveň agentem STB, který si do svý komise vytáhnul svého řídícího orgána a jeho nadřízený. A oba je prověřil. Oni vybrali nějaký lidi, kteří byli důležitý na druhé zprávě, třeba z ekonomiky, a najednou zmizeli a stali se členama toho odboru, který hlídal atomový elektrárny. Protože vymysleli, že tam zmizejí, tam po nich nikdo nepůjde a vybrali ty lidi, kteří prostě byli pro ně důležitý. Počkej, ako to aj zpětně možno tomu rozumíte, že to byla nějaká koordinovaná činnost, snaha o nějakou jako keby paralelnou strukturu nějakých skupin, alebo to bol proste boj o prežitie individuálny a každý proste hral na seba? Asi ta druhá varianta, protože to už kdo koho znal a kde byl schopen prostě se uchytit. Jako jo. To už žádná ta vrchuška nebyla. To samozřejmě tohle to neřídil Lorenz. Jako jo. Tam už se hrály jiný hry, tam se hrály politické hry, jako jo, protože ten Sachr chtěl hlavně, aby dostal Bartončíka na předsedu federálního shromáždění, aby Havel skládal slib do rukou agenta STB Bartončíka.
No každopádne minister Sacher to ako neprežil politicky a novým ministrom vnútra po ňom vlastne sa stáva slovenský disident Jan Langoš. Čo prichádza s Langošom vlastne do tohto prostredia, do tejto hry? Asi by sme měli taky říct trochu, jak se stal tím ministrem. Jo? Byly tři silové rezorty. Armáda, vnitro, spravedlnost. Jo? A bylo nutné z hlediska federace, aby jeden bol Slovákom. Jako, jo? Protože a celkem český ministry tam byl a neměli jsme toho Slováka třetího. Jo? A tak jsme s Rumem uvažovali, koho by sme tam dali? Jo, ten Vasate, jak jezdil na brizgalky, toho by sme tam mohli dát. Jak se jmenoval? Jano. Jano jak? Jano Langoš. Tak sme dali Jano Langošovi. Dobre, tak to je, ako sa dostal k funkcii a teraz, keď už v nej bol, čo tam priniesol? Ako ideu, ako možno nejaké politické presvedčenie, ale aj to, že ako presvedčenie o tom, že ako by to malo fungovať v tých tajných službách demokratického štátu. No, ja bych řekl, že pokud si dobře vzpomínám, tak třeba zrušil zpravodajskou službu Federálního ministerstva vnitra, jaksi bez náhrady, takže tam ti bývalí příslušníci první správy, kteří prošli prověrkama a testacema, tak ty vlastně dostali po druhé červenou kartu, nebo první žlutou a teďka dostali červenou kartu. Takže v tu chvíli prostě skončila činnost jaksi první zprávy a přežilo to, nebo fungovalo tam jaksi v té chvíli asi nějaký do 15 možná bývalých operativců a to ještě těch, kteří jaksi v té operativě nějak vrcholně nevynikali. Zkuste vysvětlit jako význam tohto kroku, lebo to je tak povedané, že zrušil. Čo to znamenalo ako fakticky? No v případě to zrušení té první zprávy, nebo to byl konec de facto jaksi rozvědných kapacit zahraniční rozvědky. Čili stal se z toho úřad. Třetí zpráva, jak bylo řečeno, ta přešla jako vojenské obranné zpravodajství zase po atestacích vlastně pod ministerstvo obrany, čili na tu ministerstvo vnitra už nemělo gebír a vlastně Úřad pro ochranu ústavy a demokracie se vyvinul tedy nebo stal federální informační službou, pak byla federální informační a bezpečnostní služba a pak to přešlo tedy do bezpečnostní informační služby. Ale řekl bych, že vlastně Langošův krok byl ten, že třeba aspoň v některých těch průřezových líních vlastně dotáhl tu změnu jako k absolutní, jo? Čili skončila činnost. Tady říkám jaksi první zprávy, protože u toho už jsem byl, anebo přišel jsem tedy do organizace, která už byla bez operativního výkonu. No, tam samozřejmě hrálo roli několik, já to můžu říct, protože jsem tam nebyl, nejsem vázaný žádnou mlčenlivostí. Tam vlastně šlo o to, že bylo potřeba, ta operativní činnost byla zastavená okamžitě, že okamžitě od ledna, ale potom bylo potřeba prostě vyřídit ty věci, které se vyřídit museli, to znamená umrtvit agenturu, stáhnout nelegály, bylo tam prostě spoustu jaksi administrativních věcí, které tam měly být, na to byl ten čas do toho září a potom ale na druhou stranu a bylo samozřejmě potřeba informovat nový spojence, takže jak vím od lidí, kteří tam pracovali, jak na jaře 90, prostě přijali ze všech služeb, dostali ze SESA světiny agentů, který prostě působili na jejich území. Ale vlastně ta služba byla zaměřená úplně na druhou stranu, že jo? Takže v podstatě bylo logický, že se musela postavit znova, protože my jsme nepotřebovali jak si šmírovat někoho v Bundestagu nebo ve Francii nebo v Itálii, bylo potřeba tu službu zaměřit na druhou stranu, takže to umrtvení celkem a vlastně vypořádání těch věcí, které byly v zahraničí, buď tedy ty nelegály stáhnout, nebo ty dva, které tam zůstaly a které je informovat o nich, že tam žijou a že jestli tam můžou být. A tak, takže to byla normálně jaksi administrativní činnost, která jaksi musela proběhnout a pokud teda dneska víme, protože ten archiv je předaný do archivu bezpečnostních složek a celkem ta agentura je nějak tak prozkoumaná,
tak si myslím, že v tom roce 88-89, po té, co teda se zjistil, že Vlastimil Ludvík defektoval a Fila Šturma defektoval, tak v podstatě ta agentura jako faktická neexistovala. Tam poslední byl ten Lee Konrad, který už v té době byl odhalený, ale nikdo jiný jako tam nebyl. Takže ta služba, jaksi, co by rozvědka nějaká nebezpečná pro Západ, neexistovala. Pravděpodobně už od začátku 70. let v podstatě. Já na rozdíl od Radka vázaný mlčenlivostí jsem. Tady Jirka mě nezbavil mlčenlivosti nikdy, takže já musím držet, ale můžu vyprávět drby. Jako, jo? Drby nejsou předmětem státního tajemství. Že jo? Já teda takový pěkný drb, to se pobavíte. Jsou veselé příhody z natáčení. Když přišel, Rummel šel na vnitro, stal se tedy prvním náměstkem a Langoš ministrem. A na BISu byl ředitelem Jirka Miller. Jo? Jirka Miller si jako vedoucí sekretariátu vzal Táňu Holečkovou. A Honza Rummel si na vnitro vzal Petrušku Šustrovou. Jako, jo? Ty dvě dámy si nějak nepadly do oka a vyměňovali si nejdřív dopisy, potom ty dopisy a nabírali nějakého jako negativní charakteru byly, ale jenom, že to byly dopisy sekretáře, tak to museli podepisovat i jejich nadřízený. Jako, jo. Čili to opticky vypadalo, že se velmi ostře hádá Miller s Langošem. Jo. A měl to ten spor, který já nebudu říkat, tak ten měl pískat, nakonec se jako rozhodlo, že se teda musí sejít a že se ten spor musí rozřešit a měl to pískat Lis Láďa Lis. Tohle zasedání bylo tam v té místnosti v předpokoji ministra, víš, jak je tam ta skleněná s tím obrovským skleněným stolem na kachlíku. Jo? A tam jsme teda si sedli, bylo vedro šílený, žádná klimatizace ještě neexistovala. Bylo šílený vedro a byly tak, že byly otevřený okna a tam do té štoly jezdili autobusy, nákladňáky, hrozný randál. Jako jo. A Jirka Miller si se takhle naproti úplně, já jsem byl jeho náměstek tehdy, Jirka si sedl úplně naproti proti Langošovi a vedle Langoše si sedl Lis a tak jako řekli, tak začnem. A Jirka Miller, aby jako neeskaloval tu situaci, tak velmi tiše, klidně řekl to svoje stanovisko. Jenomže Láďa Lis, jak byl hluchý, jak tetřev, jo, tak neslyšel kvůli tomu randálu a tak neslyšel lauter nic, co on říkal. Jako, jo. A potom teda, když on domluvil, tak říkal, no a co ty, Jano? A Jano zaburácal všecko, co chcel a seděl mu u ucha. Takže vlastně Lis slyšel jenom jednu stranu a tak mu dal zapravdu a Miller byl odvolaný. Jo. Poďme späť možno k tým mechanizmom sa pobaviť. Pán Rúžek, vy ste tam prichádzali naozaj ako nepopísaný kus papiera. O čo tam išlo fakticky tie prvé roky? Ako išlo o fleky tým Eštebákom, že reálne tam ako keby výkon nebol a bolo to ako iba plné intrík? Alebo tam bol naozaj taká tá snaha akože štátneho záujmu a nanovo postaviť teda profesionálnu službu tak, aby fungovala v rámci toho nového demokratického štátu, lebo toto mi tu nie je jasné. Strávil první půl rok vlastně v Oudu a koncem roku jsem přešel za panem generálem Procházkou na Úzy, a kde jsem byl 4 roky a v roce 94 jsem přešel vlastně do vojenského obranného zpravodajství, takže jako jsem vnímal nějak ty lidi různě a tu atmosféru také různě, takže ta zásadní změna, která nastala, tak dopadla samozřejmě na ty příslušníky státní bezpečnosti, jako jak když upadnou vrata, prostě najednou bylo všechno jinak. A ze začátku to jsme tam byli my ti noví, kteří hledali cestičky a hledali prostě, aby se orientovali v jaksi ve spisovém materiálu, aby trefili prostě do správných dveří a tak dál. A pak se, jak se to obměňovalo, ten personální sestav, tak vlastně
začali být ti bývalí příslušníci v menšině. A já si vzpomínám přesně na takové srovnání, že na tom druhém patře, kde jsme působili, tak tam seděl pan doktor plukovník Marvánek, což byl bývalý ředitel organizačního odboru druhé hlavní správy STB. A ten dokázal zařídit cokoliv, v podstatě jako buď to jaksi jedním slovem, nebo telefonátem, a rázem všechno jako fungovalo. Ale jak se přerušovala ta spojení, tak nakonec prostě už pan doktor Marvánek se sám nevyznal v tom rumrejchu, který v té organizaci panoval, a tak jako nakonec dal výpověď a šel do civilu. A tohle to po něm udělala vlastně řada lidí, a protože pochopili, že tady už jako není, nemají budoucnost, a zůstávali tam především ti, kteří byli nějakým způsobem spjati spíš s tím výkonem administrativním a logistickým, než s tím, nebo technickým, než s tím výkonem zpravodajským. Těch bývalých zpravodajců tam zůstalo skutečně málo. A když jsem přišel potom v tom, na konci roku 90 do ÚZI, tak to byla přesně ta chvíle, kdy byly propuštěni vlastně, nebo propuštěna valná většina, řekněme 95% těch operativních pracovníků, a situace se opakovala. Prostě zůstali tam lidi, kteří se museli starat o budovy a o materiál a o spisovou agendu a tak dál. A jako těch analytiků a operativců tam bylo skutečně jak do Mariáše. A jejich ambicí v podstatě bylo v tu chvíli dosloužit, to jako dosloužit do výsluhy a pak odejít. A možná, že stojí za to připomenout jako i ty osudy té první zprávy, že to byli lidé, kteří měli prostě určitou kvalitu profesní a byli znalí jazyků, byli znalí práva, byli znalí ekonomických záležitostí. Takže první vlastně odešli ti nejexponovanější politicky, a za ním odešli právě ti, kteří se velmi rychle vyhodnotili, že teď je čas třeba přejít do obchodu, do biznisu, založit nějaké joint ventures, prostě začít obchodovat se zahraničím a dělat peníze. A ti odcházeli v celku jaksi srozuměni s osudem, a většinou to znělo tak, helejte, já vím, že jsem sloužil předchozímu režimu, rozumím, že tady není pro mě místo, vypořádal jsem si, co jsem si vypořádat mohl, tadyhle, kdybyste potřebovali, tady je na mě telefonní číslo a s pánem Bohem. Takže jinými slovy, v podstatě v těch službách zůstávaly po té odborné stránce vlastně spíš ty kádry jaksi nižší, než ty, co se výkonu týče, jaksi schopné. Tak. Byl rozdíl mezi Českou republikou a Slovenskom v této věci? To bych neřekl, jo. Bratislavskou expozituru ovládala zcela jednoznačně KDH, KDH, nebo jak se jmenovalo to? KDH, že jo. No, Baňsko-Bystrická, ta byla tak jako v luftu, ale největší, jako řekl bych, divoký východ byl v Košicích, jo. Tam přišel Rytíř von Radej. Rytíř von Radej z Kanady, který měl padělaný patrně nějaký doklady o tom, že byl v kanadské tajné službě, a začal tam dělat jako učit je, jak se dělá zpravodajská práce, nebo jak se dělá kontrarozvědka. Ale vnímejme, že to pořád ještě bylo federální a že vlastně fungovala tedy ten federální úřad na ochranu ústavy a demokracie, a ty expozitury jako Košice, Banská Bystrica, Bratislava jako byly vlastně součástí té organizace, a stejně tak vlastně to trvalo až do rozdělení republiky, nebo teda těch vzniku těch dvou států. Takže jako ty změny, které probíhaly jako v Čechách, tak podobným způsobem probíhaly i na Slovensku. Asi záleželo hodně na tom, kdo vlastně stál v čele těch expozitur a jaké lidi vlastně si tam bral z toho civilu. Takže já si vzpomínám třeba na tu Bratislavu, tak tam byl Juraj Kohutiár, byl tam, jak se jmenoval ten jeho ředitel,
No, jo, ale byl tam, tam třeba byl Vlado Chlípala a jak, ne, a jak jsem byli v Košicích. Košicích. Chlípala, Fejfar byli v Košicích. Fejfar, to byla právě ta buňka moje v Košicích, kterou no, jsem udržoval. Takže třeba, už zapomněl jsem jméno toho mládence, který šéfoval Banské Bystrici, ale to byl naprosto seriózní člověk, no. Který tam ten personální obměnu jako dělal naprosto plánovitě a cíleně a pořád to byli partneři, prostě, s kterými jsme komunikovali a jednali. Ale já se pýtám na to, že odkedy byste, a to povedzte možno vy, pán Ružek, že odkedy vy by ste datovali ten, lebo keď sa bavíme o zrušení ŠTB a že to február 90 určite nie je, tak kedy tá ŠTB proste fakticky končí vnútri a začína tá nová doba? U mne, podľa mého, to začína proste v okamžiku, kdy sa začína pracovať na nových úkolech, na novém zadání, kdy vlastne ti lidé, kteří tam zůstali, se propojili s těmi lidmi, kteří přišli zvenčí a učili se to řemeslo a začali pracovat společně, začali fungovat jaksi jiným směrem, než fungovala tam a jiným způsobem, než fungovala státní bezpečnost. No to je asi velmi rozdílné, jako podle té jednotlivé organizace, tak já jsem to třeba cítil velmi silně, tak pro mě ÚZI byla schromená organizace, která neměla zpravodajský výkon a byla skutečně jako takovým úřadem, kde se studovaly otevřené zdroje a dělaly se prognózy na základě, řekl bych, inteligentních odhadů, jak se situace může vyvíjet. Ale zpravodajština to nebyla. Já jsem to zažil až v tom vojenském obranném zpravodajství, kdy najednou jsme měli teritorium, měli jsme zákon a byla tam organizace. Byli tam lidé, kteří tu práci víceméně, někteří lépe, někteří hůře, ale uměli. A když dostali zadání, dostali směr, tak najednou začali fungovat. A ta práce se jak si zorganizovala a byly vidět výsledky a podle těch výsledků se také rozlišily ty jednotlivá, nebo rozlišila jednotlivá pracoviště a taky se rozlišili jednotliví lidé. Takže pro mě to byl třeba rok 94. Chcem se vás opýtať opět, pan Ružek, zpětně, keď to nahliadáte, čo se podarilo v Čechách lepšie, že ta BISKA zdá se, že prostě funguje lepšie, ako ten slovenský kontext, akože v tom koreni těch začátku 90. rokov. Mně se o tom mluví hrozně špatně, protože já jsem vlastně tu svou zpravodajskou, nebo ani ne zpravodajskou, ale bezpečnostní kariéru začínal v BISCE, nebo tedy v tom OUDu. A říkal jsem, že jsem tam byl vlastně jeden z těch prvních, ale pak jsem odešel do těch jiných struktur a jiných služeb a pro mě vždycky byla ta organizace takovou mateřskou. Tam jsem k ní cítil osobní vztah, už jenom proto, jakými problémy prošla. Takže když si představíte jako celé to pohrabání těch čtyř zpráv dohromady, pak jako prověrky, pak příchod nových lidí, všechno tu administrativu, všechno zabezpečení té celé logistiky a tak dál. A vzniknul úřad, který se vydělil nebo dostal do situace, že se musel vydělit zvnitra. Čili to byl nelítostný zápas prostě jako o tabulky, o materiál, o informační podporu a tak dále. Já jsem zažil okamžik, vlastně, kdy byla informační středisko, jako call centrum v Majakovského bylo napojeno na Kachlík. A všechny informace, které měla policie, tak měla prostě také, tak měl UOUD. V okamžiku, kdy jsme se rozešli s Nitrem, tak v tu minutu prostě byla přestřižená linka a tam nezazvonil jediný telefon prostě za celý den. Čili ta služba si musela vybudovat prostě všechno znova, nezávisle na vnitru a pak ještě vlastně musela část toho delimitovat vlastně v rámci rozdělení na Českou a Slovenskou republiku. A prošla prostě řadou jako vnitřních, těžkých vnitřních krizí, které vedly až jako k bratrovražedným bojům a různým hádkám a vyřizování si účtů a tu vevnitř a tu na veřejnosti, takže ona pořád nesla stigma toho pohlavkovaného a trestaného a opomíjeného dítěte, které když na sebe nemůže upozornit jedničkou, no tak aspoň prostě rozbije okno, jinými slovy.
A což ty další organizace, které byly schovány jaksi pod těmi rezorty, ať už pod tím ministerstvem vnitra jako ÚZI nebo pod tím ministerstvem obrany jako VOS, vlastně tímhletím netrpěly. A BIS vlastně nezažila dlouhá léta to, co je to vlastně mít nad sebou někoho, kdo je bude řídit ve smyslu, jsme odpovědní vládě a ta vláda s těmi našimi produkty, s tou naší produkcí vlastně pracuje. A já myslím, že to vlastně zažil až tenkrát, kdy najednou vlastně, jak si jsem byl ochoten s tím jít a jako seprat se na té vládě prostě o to, že vlastně jsme se k něčemu dopracovali a to, ono to má vypovídací hodnotu a zapadá to do nějakého schématu a tudíž prokazujeme svoji plnoprávnost nebo potřebnost v tom, na tom trhu práce. Proto tě taky vyhodil. No, tak mimo jiné. A, čiže čo chcete povedať, že ta autonómia pre tu spravodajskú službu bola dobrá vec alebo zlá vec? Já si myslím, že byla dobrá věc, ale oni se přerušili prostě i vztahy, které měly být jaksi po mém soudu zachovány, čili ta spolupráce s policií, spolupráce s ostatními vlastně složkami státní správy. A bylo to tak jako, abych řekl půl na půl, jo? Trošku proto, že se příslušníci BIS začali tvářit jako, že jsou favorité a něco víc. A trošku proto, že také, jak si ti ostatní si říkali prostě těmhletěm nixmochrům v uvozovkách, prostě nemůžeme zase moc věřit, protože pán Bůh ví, co s ním provedou. A jak si obě ty pozice byly oprávněné, protože byly případy tak i onak. Ještě se hlásí, chce něco říct, no. Asi. Ono to taky bylo tím, že ta služba se politikům hodila jako takový to závaží v těch gorotkách, jako jo? Že prostě oni hodili tuhle ten BISem, aby srazili někoho jiného. To jednoznačně to třeba udělal ministr Lux. Jo, když on si telefonoval s nějakým gaunerem, jako kterýho jsme měli v Merku, no a samozřejmě, že se v tom odposlechu objevil Lux, jako jo, protože mu telefonoval. No a za to vyhodil 9. Jo. Takže to vychovávání těch politiků, to byl jeden z nejhorších, to, protože třeba Klaus ten říkal, já se na každém party dovím víc než těch zpráv, co mi posílá ten BIS. Samozřejmě on chtěl ty drby, jo? Ale když jsme chytili tady třetinu atomové bomby, tak to nikdo netušil, co to znamená. Akorát ze CIA nám říkali, to byla teda věc. Prezident svolal Bezpečnostní radu státu na 7 hodin ráno. A to se stalo jedině, když začínala válka v Gulfu. No, posledná moja otázka, potom pre vás príležitosť. A to práve s tým súvisí, kto najviac pomohol budovaniu nových štruktúr zahraničných partnerov? Kto nám? Nemci, Francúzi, Briti, Američania? Každý pomohl svým způsobem a hodně to záleželo vlastně na těch osobních vztazích těch jednotlivých představitelů, jednak tedy služeb a jednak vlastně hradu. Čili tady běžela jakási paralelní komunikace, protože do zahraničí jezdil Olda Černý a jezdil Michal Žantovský a měli své rozhovory jaksi s pověření pana prezidenta a současně vlastně působili ti ředitelé, teď mluvím za pana generála Procházku, který si vytvářel vlastně prostřednictvím těch deklarovaných zástupců v Praze své vztahy jako směrem k tomu zahraničí. A samozřejmě, že v těch začátcích pro nás byli nejdůležitější jaksi Angličani a Američani, ale postupně se přidávaly ty ostatní státy a tady třeba svoji roli mimořádnou sehrály třeba Holanďané a Belgičané, což jsou rozsahem, počtem obyvatel, jaksi nás s námi srovnatelné státy a národy. A oni nás vlastně tím, že nás vzali do takzvané té středoevropské konference, tak nás tak začali pomaličku kultivovat. A začali s
náma pracovat a vlastně nás vtahli do toho západu evropského orbitu, aniž by vlastně, teď bych řekl, jako jim šlo o ty zpravodajské informace, ale o to ten civilizační proces, abychom se vlastně nastavili do toho módu, v jakém jsou ty západoevropské zpravodajské služby. A já si pamatuju, když jsme byli s panem generálem v Holandsku, tak nám jejich ředitel věnoval takovou asi tříhodinovou přednášku, jmenoval se Dr. von Leuven, a celou dobu vlastně hovořil o roli a poslání zpravodajské služby v demokratickém systému. A přiznám se, že my jsme v tom roce 92-93 jako o těchto těch věcech příliš neuvažovali, protože jsme byli spíš zavaleni tou operativou, tou agendou, jako těmi organizačními záležitostmi, než nějakými úvahami vlastně o ústavnosti a neústavnosti a zákonnosti a nezákonnosti a občanských právech a jaksi lidí nebo občanů a vztahu zpravodajské služby k nim. Takže to byla taková jako nenápadná edukace, která nicméně působila na toho, kdo si z toho něco vzal. A hold prostě, když si z toho nikdo nic nevzal, tak tam pak jako vznikaly nedorozumění a případně konflikty. Takže třeba teď vzpomínám na to Slovensko, že vlastně když MEK pozastavil členství jaksi Slovenské informační službě, no tak jako se řeklo, no nechcete nás, tak nás bude chtít někdo jiný. Tak to myslím, že byla chyba. Co se týče techniky, tak jednoznačně nám pomáhal NSA, jako, protože ty nás vzali do hry. My jsme byli, Česká republika byla první, koho vzali na tu výstavu NATIA. My jsme jezdili na jednom na NATI, což byla výstava pouze pod důstojníky pod přísahou. Jako, a nám tam prvním z východní Evropy umožnili vstup. Jako. Paralelne popri tom, tu má svoje záujmy aj Moskva a Sovietský zväz, neskôr Rusko. Ako by ste vnímali teda ich aktivitu, ich angažovanie sa v Prahe a teda v Československu? Mali záujem to tu udržiavať, tie pôvodné väzby, alebo tiež ako keby pomaly vycúvali aj v dôsledku tých teda vnútropolitických problémov. Skrátka, aká bola ako keby pozícia a vôbec tá ambícia KGB sa tu udržať? Tak ono to kopírovalo presne ten vývoj, ktorý probíhal v Rusku. Když sa rozpadl Sovietský svaz a došlo tam tedy k těm velkým změnám, tak nakonec skoro každý večer tam vystupoval někdo jaksi z KGB a vyprávěl, jako co prováděli svým spoluobčanům a kde se jak angažovali. A vlastně všichni nebo většina těch lidí žila jako ve velké nejistotě. A to se také obráželo vlastně i v pozicích a činnosti jako té místní rezidentury. Ale v okamžiku, kdy jako byl potlačen tedy ten Kručkův puč a když se ty poměry, jak řekl, stabilizovaly, tak vlastně následovalo období takového přibližování Ruska vlastně k Evropě, čili je to ta Jelcinova éra, kdy byli přizváni do Bruselu, kde byla velmi silná delegace ruských zpravodajských služeb a vypadalo to, že by z toho nepřátelského vztahu to mohlo přejít do nějakého vztahu partnerského. I v tom, řekněme, mezinárodním kontextu. A vlastně se navazovali styky, oni navazovali jaksi otevřené styky s těmi svými západními partnery, dříve nepřáteli. A jevilo se to celkově tak jako, že ta činnost se utlumovala a nebyli tak nápadní a nebyli rozhodně tak agresivní. Ale vlastně už kolem toho roku 99 a jako s příchodem vlastně starého a prověřeného KGBčíka Putina se najednou jako celý ten směr obrátil. A projevilo se to vlastně i na činnosti těch zpravodajců tady,
kteří prostě přestali se bát, přestali se teprve bát o existenci, čili jakože zůstanou bez místa nebo že jejich organizace zruší. A druhá věc, která mě jaksi velmi překvapila, je, že se přestali bát jít do rizika. A oni měli takovou jako dvojkolejný způsob operování, čili první byl ten, že se vůbec nezdržovali s nějakým dlouhým jaksi verbováním, že šli prostě přímo v oblasti třeba armády, jdu na důstojníka, představím se, pozvu si ho na večeři, hned při první schůzce ho požádám o nějakou laskavost. To typu informace nemusela být tajná, ale informace, která je, doplňuje nějakou prostě záležitost. Čili taková ten recruitment, ta verbovka prostě jako byla zkoušená vlastně, abych řekl, schodu. No a pak druhý prostě plán byl ten, že vlastně už rozpracovávali a své agenturní sítě jaksi velmi poctivě, velmi trpělivě a vlastně sázeli na ty nové kádry, které přicházely ať už do zpravodajských služeb nebo do armády a do státní služby. A k tomu všemu samozřejmě využívali tu agenturu a ty spřátelené lidi vlastně tady jako v České republice. A ten trend vlastně se jako sakramentsky jako přivostřil vlastně s tím, jak se ty rusko-evropské, rusko-české, rusko-světové vztahy komplikují a oni přestali být v podstatě, přestali se bát, že budou chyceni, přestali se bát, že budou vyhoštěni, přestali se bát, že by mohlo k něčemu dojít, protože věděli a byli ujištěni a také to měli vyzkoušeno, že když se vrátí zpátky do Moskvy, tak tam pobydou rok, dva a zase je vlastně ten aparát někam vyšle. Čili z těch zpravodajských služeb, které byly svým způsobem na počátku 90. let v krizi, tak se zase staly aparáty, které jsou velmi silné a jaksi velmi agresivní a funkční. My jsme tady moc nemluvili, nebo vy jste nemluvili o vlastně tom, jakým způsobem se postupně dostávaly archívy státní bezpečnosti mimo vlastně tu novou bezpečnostní strukturu, tak jestli byste k tomu něco řekli, nějaký základní tendence, jak to vypadalo s databázem a tak dál a důvody, proč vlastně to tak dlouho trvalo, než se ty archivy otevřely. Nějaký stručně, no. Tak nevím, jestli se ptáš mě, tak samozřejmě ty centrální útvary zůstaly na vnitru, v expoziturách BISu zůstaly teda krajské archivy státní bezpečnosti, které se postupně od roku 93 do roku 96, myslím poslední, že byla Ostrava, stáhly na ministerstvo vnitra, některé byly přečíslované, některé zůstaly. A vlastně elektronické databáze, které zůstaly, tak zůstaly na Oudu okamžitě, ty si Oud převzal. Některý zůstaly na BISu a nepředali se na vnitro, některý se předali a spojili, třeba pozměnili, třeba Oud udělal takovou trojdatabázi, kdy spojil centrální registr svazků, EZO a přepis těch archivních protokolů a vytvořil z toho takový mix, kterým se dalo hledat. Některé ty databáze se zachovaly pouze v mikrofišové podobě a v podstatě dneska už v těch službách zůstaly jenom některé části těch spisů, buď teda lidí, kteří tam přešli a potom tam pracovali, tak se teda ty služby většinou nenamáhají tu část spisu vrátit zpátky a podobně je to i s operacema, který teda vlastně si ty služby nechali po roce 90, tak ve většině těch případů už tam prostě zůstaly a v podstatě takový ty čistý věci toho, co skončilo teda před tím rokem 2007, tak by měly být v archivu bezpečnostních složek. Já mám větek, které, omlouvám se, je více jak 30 let po revoluci, jako jakým způsobem se teda byste viděli mělo řešit a nakládat dokumenty
té polistoporové bezpečnostní tajné služby, ať už kontrolozvědky, rozvědky a tak dále. Já, mě to nedělá potíže, jak to je teď. Jako, jo. Já si myslím, že to, co bylo před rokem 89, no tak je důležitým badatelským materiálem, s kterým je prostě veřejně třeba pracovat. Po roce 89 by musel být stanovený nějaký datum, který by bylo nějakým předělem. Neumím to datum stanovit. Já můžu mluvit za archiv, který jsem osobně zřídil, a to byl archiv vězeňský vnitřní ochrany. Jo, protože myslím, že víte, že ministerstvo spravedlnosti provozovalo vlastně jednu tajnou službičku, což byla vnitřní ochrana v kriminále, který normálně pracovali operativní práce, agentura tam byla, nasazovali se tam zpravodajské prostředky, prostě všechno, co normální tajná služba provozuje, jenomže se to provozovalo ve věznicích a tam to bylo řízený, bylo to centrálně řízený, ty náčelníci těch věznic do toho neměli co mluvit a ty pracovali s asi 8000 agenty, který se točili ve věznicích, to byly takové ta vězeňská populace, která se stále vrací většinou. A já jsem dostal společný rozkaz federálního ministra vnitra a českého ministra vnitra s tím, abych tenhle ten archiv zajistil, abych ho udržoval. A protože jsem ze zkušenosti v kriminálech věděl, že tam opravdu, tohle byl jedině, jestli našli někdo ve estébáckých seznamech nějakou babu, která koukala někde do klíčových dírek, no tak jí v mlíkárně vynadali, že svině nebo něco takového, ale tohle to, kdyby se profláklo, tak v těch kriminálech skutečně se podřezávali. Jako, jo. Dovolím si navázat ještě na tu otázku týkající se vlastně předávání archivu. A ono to bylo prostě, pokud si dobře vzpomínám, vlastně případ od případu, jo, čili služba od služby. A já jsem přišel do Vojenského obranného zpravodajství a zdědil jsem tam nerozdělený federální archiv. Čili a to mě předal tedy ten můj předchůdce a jemu to předal předchůdce, a prostě protože ta služba byla natolik federální, že vlastně nešlo rozlišit, prostě jako kdo kam de facto patří. A tak to byl jeden prostě z velkých nebo z dluhů, které asi nešlo slovenské straně prostě 100% splatit. Ale třeba pro zdraví BISky prostě bylo jednoznačně důležité, že se prostě odřízla jaksi od těch bývalých archivů, že si začala tvořit svůj jaksi poznatkový fond, jako neuměle, klopotně, se všemi možnými prostě chybami a přešlapy, ale byl prostě její. Ona si za něj zodpovídala. Nebylo to už navazování vlastně na nějaké dědictví organizace, s níž vlastně už neměla mít ani nic společného. Je to poučenie také, že v prípade takejto zmeny je lepšie urobiť ako radikálny rez, nazvem toto ako keby langošovská cesta, čiže ako proste vyhodiť to všetko a dať to všetko von, hej, tie archívy oveľa skôr a ako keby začať to budovať na zelenej lúke s novými ľuďmi, alebo tá druhá cesta takého nejakého postupného, ako nejaký tranzície, a udržania tej kontinuity, hej, ktorú neviem, kto reprezentoval, ale povedzme ten Lorenz alebo ten Sacher. Čo je podľa vás, pán Rúžek, ako poučenie? Som jednoznačne presvedčený, že vlastne závisí na tých vnejších podmínkách. Čili v okamžiku, kdy státu a společnosti nehrozí žádné riziko, tak pravděpodobně ta hluboká orba jako je vítaná, protože čas vlastně, jednak se uříznete od té minulosti, a teď se vracím k těm archivům, a jednak máte čas na to začít to stavět na zelené louce. A uvedu jenom krátký případ. Mluvil jsem kdysi s jedním mládencem, který sloužil pro v jihoafrické zpravodajské službě a ten říkal, my jsme jako podobně jako jiné národy si platili školení lidí jako v Anglii
A když jsme zjistili, že za naše dobré peníze dostáváme jaksi průměrný výkon, tak jsme si zřídili své vlastní školství a vytvořili jsme si vlastně základ pro to, abychom si dokázali vychovávat vlastně zpravodajce ve vlastní režii. Takže v takovéto situaci bych velel nebo nabádal jaksi k tomu, že je potřeba udělat ten velký řez. Ale v okamžiku, kdy je tady byla nějaká turbulentní situace, případ nějakých jaksi vzájemných konfliktů tam nebo onde, tak tam jako se zbavit té zpravodajské kapacity jako stoprocentně by byla po mém soudu škoda. A navážu na tu první zprávu. Tam došlo k tomu radikálnímu kroku s tím, že tenkrát vlastně počítal generál Procházka s možností využít řady těch zpravodajců, kteří působili na Střední východě a leckde, jaksi ne tedy přímo třeba v Německu nebo v Americe, ale pro využití vlastně do otázky organizovaného zločinu, případně vlastně směrem tedy na Balkán a na Střední východ, protože ty lidi jste nemuseli učit formy a metody zpravodajské práce, byli jazykově připraveni, dokázali jako tu práci zvládnout. Ale prostě byli odejiti, no tak hold, prostě se muselo začít na zelené louky. Proč se to v Československu? Lebo ta situace zřejmě byla skôr ta situace, že tu nehrozilo jako bezprostředně nějaké ohrození. Proč se to v Československu nepresadilo? Keď ti disidenti, vlastně ti nositelia tej zmeny, byli ti utlačení to ještě. Proč to oni vlastně radikálně nezrušili? Já si myslím, že jsi to nepochopil. Tady se to naopak prosadilo. Československo šlo tou nejostřejší cestou oproti Maďarsku nebo Polsku nebo jiným státům. Tady ten předěl byl nejtvrdší a nejjasnější a nejostřejší. Tady skutečně jaksi vytvoření BIS vedle ministerstva vnitra, vytvoření nový rozvědky. Samozřejmě tam přešli nějaký lidi a přešli tam i takový smutný postavy jako pan Vladimír Paleček, který tam prostě přežil bohužel až někdy do roku 2008 a myslím si, že člověk, který tejrá těhotnou ženu, takže se spáchat sebevraždu nepatří do demokratické služby ani když umí otevřít jakýkoliv zámek, ale je to prostě nějaký exces, jedna výjimka prostě, navíc svázaný s KGB, a to je jedno, to není důležitý, ale prostě to vybudování těch služeb v České republice bylo vlastně nejostřejší. To v Polsku, v Maďarsku to bylo daleko jako rozvolněnější, pomalejší a taky samozřejmě obě ty země si potom prošly nějakou krizí, když vlastně došlo k nějakému velkému průšvihu, tak podobně jako u nás prostě ve vojenské službě, že když v případě toho Srby, který chtěl zavraždit Slonkovou, tak vlastně došlo k radikálnímu řezu v té službě, protože ta byla nejkontinuálnější, tak podobně to bylo v Maďarsku a v Polsku v jiných letech, ale co se týká BIS a nový rozvědky, tak tam ten předěl byl asi nejostřejší, pokud teda mohu já posoudit jako z celé východní Evropy. Tak to se ospravedlňuji, ale to asi za mě hovorí ta slovenská zkušenost. Teda. No, to je tak. Jsem žádný Vladimír Mečiar nepřivedl ruské poradce. Že? Tak. Ďakujem. Ďakujem pekne. No nech se páči. Po skriptum. Byla doba, kdy to, co jsme měli předávat vládě, bychom předávali těm, o kterých to bylo. Jako uvědomme si, že vlastně od počátku jako tam bylo několik prostě problémů, které se prolínaly vlastně fungováním a nefungováním těch zpravodajských služeb. První prostě byla otázka, kdo na koho co má. A to ten rok 90-91 se pořád vlastně hnal jaksi v tom, kdo má přístup k čemu, kdo má přístup do jakého fondu, kdo má někde nějaké zmínky o tom, že někde něco existuje. Čili bylo to takové prostě věčná podezřívavost jaksi všech vůči všem. Pak tady existovala jaksi velká témata, jako byla privatizace, odstátnění a tak dále. A děkuji, že jste se na to zeptal. Po 30 letech já bych velmi přivítal, kdyby nastala nějaká archivní čára,
A teď mohli badatelé přistoupit jaksi k tomu archivu Bezpečnostní informační služby a podívat se, vlastně, co vytvářela v těch prvních letech, řekněme, já nevím, do roku 96. A pokud já si vzpomínám a neprozrazuju nic tajného, no tak tam byly informace, které dávaly vládě prostě o privatizačních kauzách. Ale nic nenutilo vládu prostě na to reagovat. A proč to nenutilo vládu? No protože ten zákon o bezpečnostní informační službě už byl modifikován, protože v zákoně o federální informační službě je článek nebo paragraf, který říká, že vláda je povinna reagovat na informace postoupené federální informační službou. To zmizelo a ergo kladívko v podstatě z BIS se stala prostě pražská informační služba, která něco pošle a ten adresát si s tím může podložit stůl, jo, případně to hodit do koše. Jako, jo, nebo... Jsou ty dokumenty tak závažné, že se bez nich třeba ty dějiny privatizace nedají napsat, ale je to jenom nějaký doplněk? Je to každopádně doplněk. Doplněk. Ono také popravdě řečeno, já si vzpomínám na svazek týkající se, snad si vzpomínám ještě na jméno, týkající se harvardských fondů. Jo. No tak ten se lepil jak vaštovčí hnízdo, ten velel tomu jistý Kubec a ten říkal, to tam dáme, a to tam nedáme, a to tam dáme. Jo, tak, ale sama ta podstata, že je tady prostě nějaká skupina lidí, prostě, který chtějí využít prostě tuhletu atmosféru k sebeobohacení a případně jaksi k defraudaci, no tak ta tam byla. A s touhletou zprávou šel Pišta Bačinský statečně prostě za Klausem a ten ho vyhnal jak malýho kluka. Jako, ja? Vlastně po letech vám spousta věcí teprve dojde a doklepne nebo zapadne do sebe. Já jsem, musím říct, že jsem neměl jaksi v lásce Jaroslava Kmentu. Psal články prostě různé a díval se na věci lecjak, ale když teď vydal jaksi Kmotra Mrázka. A já jsem si uvědomil, jak blízko vlastně bylo k tomu, aby organizovaný zločin začal ovládat naši politickou scénu a aby naše politická scéna se začala řídit přáním organizovaného zločinu. No to jsme tam byli prostě takhle daleko. A uvědomuju si, že prostě řada věcí, jich jsem byl účasten a která se podepsala na mém osudu, vlastně byla součástí tohodle toho děje. A řeknu snad jedinou věc, proto aby zůstala zachována, že můj spor s Tomášem Kadlecem, ředitelem MBU, nebyl o tom, že bychom se prali o kompetence, ale byl o tom, že já jsem žádal, aby tento vysoký státní úředník prostě nebyl korumpován prostě a nenechal se korumpovat a nekorumpoval jiné prostě při poskytování bezpečnostních prověrek, aby v podstatě nezničil bezpečnostní systém České republiky. K čemuž bylo prostřednictvím Hejla a dalších prostě sakramensky našlápnuto. Až to bude zkoumat to je, prokuratura, teda Národní státní zastupitelství, ať si toho moc nenapoví. No tohle to já myslím, že zkoumat můžou, protože to by za zkoumání skoro stálo. Dobre, ale tu už by som to ukončil a nechám to na volnú diskusiu. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem Libri Prohibity, že nám umožnili sa tu stretnúť Múzeu pamäti 20. století, s ktorými sme to spolu organizovali a teda slovenskej spoločnosti B-Production. A opäť ešte avizujem ten seriál, ktorý by mal fungovať, teda byť vysielaný na slovenskej a českej televízii tento rok. Ďakujem všetkým, že ste prišli a za spoluprácu.